Krásný plný den přeji všem tady z Královského Vyšehradu. Tady někde odpočívá první český král Vratislav. Krásný indoevropský jazyk čeština nám napovídá, co to je Vratislav. Vrátit slávu. S tím králem prvním tady odpočívá i princip české koruny, tedy první královské české koruny. Když jsem se sám sebe ptal na hodnotu této koruny, protože tady přebývám, tak její hodnota je duchovní. Je to 14 těchto hodnot. Moudrost, zdraví, pravda, jednota, radost, píle, čest, statečnost, spravedlnost, šlechetnost, pokora, věrnost, síla a láska. Jen ten, kdo odpovídá těmto hodnotám, má právo, má duchovní právo nasadit si tuto korunu na svou hlavu. Koruna je totiž kruh úplnosti. Uvnitř přebývá mír, tedy Bůh. Tento kruh úplnosti má spojovat. Tedy král není funkce, ale poslání.